V neděli 20. ledna chtěli hlinečtí hráči na domácím ledě podat mnohem lepší výkon po nepovedeném středečním utkání. To se podařilo proti prvnímu celku tabulky a zrovna v okresním derby, kde nechybí dramatické momenty. Hned v první minutě utkání před brankou Cvrčka zahrozili domácí, ale následovala nebezpečná střela Dobijáše po buli před Seifrem a v zápětí měl tentýž hráč velkou šanci po breaku od modré čáry. Proti byl ale Seifer, který hned v úvodu podržel domácí tým. Domácí si při přesilovce vedli velice dobře. Po přihrávce Beneše na Pazourka přistála jeho přesná přihrávka na Ondřeje Plachého, který z první propálil do mezery, kterou Cvrček nestihl při přesunu od jedné tyče k druhé utěsnit 1-0. Domácí pokračovali ve všech řadách v důrazné hře. V 15. minutě vybojoval za brankou Kotouč Brebera a načasoval přihrávku na Valného Králíčka před branku. Ten neměl mnoho času, ale jeho střelu Cvrček kryl tělem. V dalším střídání zamkli domácí hosty v pásmu, přihrávky si vyměnil Pazourek a Homola, který vynikal v napadání. Po jeho střele na branku se k odraženému Kotouči prodral Plachý a zblízka zakončil 2-0. Hned v úvodu druhé třetiny putoval trochu zbytečně zasekání ve středním pásmu na trestnou lavici Chvojka, ale domácí dobře bránili. 25. minuta přinesla další branku, tentokrát po vyhrané buli a střele Havla v brankovišti se prosadil Hron 3-0. Hosté na vývoj reagovali podráženě a v 27. a 29. minutě pikali na trestné lavici, pak následovali fauly domácích. Chrudimští v následné přesilovce snížili, ale hlavní sudí dobře viděl, že Kotouč byl sklepnut z příliš velké výšky. Ve 38. minutě pro nastřelený Kotouč za branku Cvrčka najížděl Havel, brankář mu zastoupil cestu a následoval jeho pád a prostřelil Cvrčka 4-0. Ve třetí třetině hosté vystřídali brankaře a nastoupil Chalupa. Bylo zřejmé, že se soupeř nevzdá a ve 42. minutě svůj samostatný průnik zakončil nebráněný Novák střelou z kruhu pod horní tyč 4-1. V 50. minutě zaúřadovala řada hlineckých mladíků, brankovišti se prosadil Zdražil 5-1. Domácím narostla křídla a dařilo se jak v zakládání protiútoků, tak i kombinace ve třetině hostí. Když v 53. minutě propálil Vševácha, po spolupráci s Králíčkem a Breberou, zdál se stav 6-1 za rozhodnutý. Hosté však nesložili zbraně. V 55. minutě využili rychle přesilovou hru a na 6-2 snížil Cvrček. Chrudimští se pokusili ještě snížit nepříznivý stav, ale čas hovořil pro domácí, kteří se tak mohli zaslouženě radovat z vysoké výhry.